já jsem Divička a vítejte u dalšího videa s Black Widow, s černou vdovou. A.k.a. jdeme plnit tadyhle ambrozii a tyhle ty věce. Takže přečíst si úvod svazku zelené dámy. Nevím, kde je svazek zelené dámy, abych si to mohla přečíst. Jo, aha, vyzvedněte si svazek zelené dámy. Tak to už jsem si přečetla. Tak si to asi přečteme znova. No probléma. Takže přečíst si čistracené zelené dámy. Běž ještě se vyčůrat, potom se najíme. Super ten look, že tady takhle jede úplně bez mojito. Nic prostě nemusím dělat. Jo, já se vám přečíst úvod zelené dámy. Tak já jsem mi tady dala stoleček, aby tady mohla jíst. Co čteš, holka? Mohli bychom se starat o květiny, zalít vše, plevelit plochu. Jo, já tady mám ty věci, co jsem tady zasadila, ani nevím, co to bylo. To nevadí. Uvařit recept na páté úrovni. Počkejte, že roubování. Strava vegetariánská. Jakisoba, pojď předělat tu jakisobu. Přestaň tančovat, prosím tě, bez tak neumíš tam co. Sakra, mě se rozbilo rádio. Nic, nahradíme ho. Tak, uvařit gurmánské jídlo, taky není problém. Všechno to jde jako cestou prostě vaření, všimli jste si toho? Ale už mám bodky. Přečí si zpravodaj spolku Ambrózie. Vyzvednout. Tady někdo umřel? Aha, já jsem měla být vlastně svědek smrti. Přečíst. Šupčti. Cesta do kouzelné uličky. Tady je kouzelná ulička. Tak to je jednoduchý, že jo? Ale nejdřív jdem spinksnout. Přemýšlím, že bych tady udělala někde jakoby nějakou poličku. Odkládací plochu. Abych tady mohla mít ty víte co, ty věce. To takovýhle jako basic. Tak, vejdou se sem. Moment 3. Kouzelné, já mám strašně ráda ten kouzelnický svět a kouzelnou uličku. Jak se na to podívám, když se na tom zpracujeme, budeme muset do práce. OK, to není problém. Tak běž do práce. Co je šťastná, že smrt nepřítele? On ti zemřel nějaký nepřítel? Jo! Tak to jsem ráda, že jsi šťastná z toho. Pojď se vykoupat. A dáme si cestu do té uličky. Potřebujeme ještě rybařit s návnadu. A vzhledem k tomu, že tady máme tu netopíří rybu, tak to bude jednoduché rybaření. Dáme si výlet do cesty kouzelné uličky. Já mu ukážu, kde je krásná kouzelná ulička. Nechodím tam často. Tadyhle. Máš hodně nepřátel, zlato. To je dobře. Tadyhle cesta do kouzelné říše. Ono zemřelo víc nepřátel. Plus 3 šťastná. Ježiši. Jsem ráda, že jsi šťastná z toho. Tak a kouzelná ulička byla tam nahoře. A máme další věci za vyzvednutí. Máme aj kolo. Už jsme vyzvedli kolo. No a rybařit s návnadou, jo. A tady je nějaký potok, kde můžeme rybařit. Tenhle ten potok asi nie. A tady je potůček nějak. Takže tady v tom rybaři. Tady to určitě nějak půjde, ne? A tady je ta ulička. Ale asi jsme sem ani nepotřebovali jít, ne? My jsme sem prostě jen přišli. A nic to nepotřebujeme? No tady jdeme zase domů, I guess. Kolik stojí ta střelice? 51. Ale knedlík, teda hledlík, stojí mnohem víc. Tak jsme zase doma. To byl jako rychlej výlet. A já vím, že tadyhle, v té hrozné tmě, najdeme přesně tak rybaření, jít na ryby. A to nemůžeš tady rybařit snad. Ty asi nemáš ještě tu dostatečnou úroveň, abys mohla rybařit s návnadou? Nebo s tou netopíří rybou přece můžeš to. Třetí úroveň. Dobrý, rybařit s návnadou. Tak, s netopíří rybou. Má oblibě ryba, klidně ho mě v oblibě. Šítit ská. Tak to upírská encyklopédie. OK. Ono se chce spát, ale my potřebujeme do vrbový zátoky. To je tady, že jo? A teď si nejsem jistá, kde to bylo, jestli tady. Crowded quarter. Jo, tak to jsme dobře. To jsme dobře, holka! Pojď rybařit. Můžeš rybařit tady. Je tady ta, co potřebujeme, skalárka. Tohle není skalárka, ty živorodka. Klidně buď dobrodružná, holka, klidně. Možná bude tady, jestli jakoby může se dostat nějak k té vodě. Nebo asi nemůže. Já myslím, že jo. Že bude moc. A tady se dá rybařit. Pojď na ryby tady. I když je déšť, já vím, že prší. To zvládneš, já ti věřím. Já na tebe koukám. Já na tebe koukám z hora. Jeden čas jsem si myslela, že jsme lidi a jsme taky ovládaný takhle někým. Neříkejte mi, že jste si to taky nemysleli dřív. Že jsem v tom jako. Ne, že bych si to myslela úplně, ale říkala jsem si, bylo by hustý, kdyby jo. Zlatou rybku jsem chytila. Já potřebuji tu skalárku. OK, jabko. Hezký. A pojď ještě semhle. Že bude vyčerpaná. Máš nějaký poison štěstí a energie. Lektvar spokojenosti, lektvar hygiena. Energie. Vypij ten lektvar energie. Tak a instantní zábava. Tak. Nemám pocit, by se ti zlepšila energie. No to nevadí. Takže jsi energická, ale nemáš energii. Skalárko. Tak co když dneska nepůjdem do práce? Vzít si dovolenou jako zločin. Ale tohle je důležitější teďkon. Asi se sem budeme muset vrátit, protože ono na tom fakt špatně. Pojď domů. My to přecestujeme takovou rychlostí, že se z toho zblázníš. Vzít spát. Tam se tady objevily ty. Ježi, já jsem zjistila, že když je potěšíme. Aha, tak nepotěšíme. Protože zmizel ten event. A když je potěšíme, tak oni nám dají strašně věcí, jsem zjistila. Takže tu jen příště.
Tady jdeme na tu skalárku. Pojď, to dáme, já ti věřím. Nevím, proč zrovna potřebujeme jí, ale můžeme prohledat ty vody. Hele, tady bylo takhle toto schované. To zvládneš. Další ryba, bojovnice. Co kdybychom prozkoumali tu vodu? Jestli tam vůbec je. Svinka vidí podvodní nerozpoznané tvary. OK, tak to by tam mohla být. Tady by mohla vylovit i nějaké náročnější kusy. Třeba to skalárku. Další. Tečkovec. Dost ryb už máme. Modré zvonky, to můžeme prodat rovno. Další ryba. Tambakui. Ale tambakui taky není to, co potřebujeme. Pojď ještě jednou prozkoumat. Ještě další nerozpoznaný tvary. No tak ještě. To je ten nerozpoznaný tvar, jo, modrý zvonek. Další ryba. Foťák si vylovila, dobrý. Ten můžeme prodat. Máš dneska práci, máš, tak se tam aspoň vyčuráš a najíš. Vodu panenka. Když ona potřebuje do práce, běž do práce. Bych ani nečekala, že nám to bude trvat tak dlouho hledat nějakou blbou rybu. Paráka v práci, ne, to nechceme. Zary mrtvolku. Máme čas, jdeme tam znova. Já nám věřím. Musíme to splnit, Ježíš Maria. Zkusíme se ještě podívat tady dle, jestli náhodou v mrazu nejde rybařit. Já to dělám tak jako nenápadně a udělám tady geotermální. Že tady by mělo jít pro to. A je tam něco? Koj tam je, jo. Fakt tady nejde jako rybařit, protože zima, tak já počkám prostě na léto. A teď bude zima strašná. Tak se aspoň se tím můžeme podívat, jaký nám tady dali bodky. A můžeme jí dát botičky. Tyhle. Jako různý barvy tady jsou. Je tady i taková fialová, to je docela hezká. Ale moc se mi sem a růžová. Moc se mi tam nehodí, tak já nechám tuto. Ještě nějaká obrovská. Nejsou to pánský, to budou asi pánský, ne? No tak jo. Ale jako nejsou moc hezký, ale já jsem to říkala, ani ty kalhoty nejsou hezký. To se mi nepáčí, ale můžeme koupit aspoň to kolo a může cestovat na smrti jako v okole tadyhle. A to nemá žádné barvy, jenom toto. Takže nasednout, jo, nasednout jako preferované kolo, projet se na smrťáku farní strojí. Potom tady máme tu střelici ještě. Nám tady to, sklidit vše, plazmové ovoce a nějaký věci nám tady to. Dobré. Tak nějak to prostě přežijeme, no. Chce posílit spojení s fyzickým světem. Můžeš tady zanechat oběť. Krásný. Tak, pozvat na návštěvu, co tady někoho pozveme. Potřebujeme být zlí totiž, musíme být neplecha. To není problém. Takže neplecha, pěkně, šířit bláboli, klamání, vybrat kapsy, obejme a sebere prachy, jo. 43 simoleonů. Tak, ještě další, tak, neplecha, obalamutit, lhát o kariéře, nejdřív jsi žlučenský boss, potom budeš lhát o kariéře, no tak jo, popsat apokalypsu, to je všechno. A potřebujeme dosáhnout 8. úrovně zločinecké kariéry, tak pošleme tu babu domů. Už toho bylo moc, já vím. Můžeš tady pohnojit ty kytky, když už máš tady kry. Můžem šlechtit, který potřebujeme vyšlechtit. Tyhle? Dobrý den. Pojď ještě pohnojit tyhle ty. Pohnojeno, můžeme prodat tyhle ty věci, co tady máme ve velkým. Tu střelici královskou se zatím necháme, co? Když ji nepotřebujeme úplně. Jsme povýšený a chceme být firma nebo kápo. Co je za víc peněz? Buď radši kápo. To je lepší, ne? Potřebujeme zlé interakce. V našem případě vůbec není těžký. Je 2 ráno, jsou tady nějaký lidi. Budeme se učit tu brutálně tancovat, se budeme učit. Hraje simíky. Kde můžeme tu skalárku ještě chytat? Můžu si to vygooglit? The Sims 4 skalárka. Skalára je netypická. Rozkošná malá ryka modrá. Je v té vrbové zátoce někde jinde. No, tak to asi budeme muset počkat na tu vrbovou zátoku. A nebo? A co nám vlastně díky povýšení přišlo? Máme tady ukradený bankomat. I k něčemu? Aha, to je jakoby, že nám bude dávat nějakou emocionální. To nevadí. To je taky dobrý. Se podívám, jestli funguje ta geotermální věc. Ale asi nefunguje. Tak aspoň, že můžeme být zlí tady. Dobrý den. Pojď vyhrožovat. Rozpustile dotírat. Křičet. No to je ono. Zlomyslné posmívat se. Bojuj. Fight her. Počkej, neodcházej. Ještě. Hlásit za nepřítele. Je nádr nepřítel. Tak to máme splněný. Co bychom tady mohli dělat, krom hraní šachu? Ono je i šťastná, že má nového nepřítele. Na pokraji utrpení. Proč se zbližuješ toto? Nechceme třeba na nějaký rande? Není tady nějaký týpeček, co by byl podobně šílený jak my? Prostě zlej? Tady je nějaký duch? Láskař a rodinný typ, to ne. Kleptomanka? To by nás ale mohla okrást. Nestálý romantik důchodce. To není nic pro nás. Třeba někoho zlýho vedle se. On je na tom kole. To je roztomilé. Jezu.
Ještě s tou červenou helmičkou, ne, jak si jede. Ale to roztomilý. Brutál, tak se ještě brutálně tam co. Dneska nemáš práci, jo. Ona je tak šťastná. Když bude konec té zimy. Ona bude ještě 3 hodiny šťastná, že nepřítel je po smrti. Jo, kdybyste se ptali. To je strašně vtipné. Ach jo, co jsem to vytvořila za příšeru příšernou. Bála bych se jí. Pojď opravit ten záchod, nebudem ho nahrazovat, máme času. Klidně to mě v oblibě. On se ti zničil i Lux, pojď ho taky opravit. Teď je to. Vysypat smetí. Co je, když jsem to opravila? Asi v pohodě. Můžeme vybrat kapsy duchovi, hele. To by šlo, ne? Pojď vybrat kapsy. Tady bude bojovat prostě s tím duchem. Tam, že nám nebude dělat na schválit, jo, to. Tak dokonale vyleštit, prosím tě. A vytři tady všechny ty bordely, co jsi tady udělala. No a co udělal ten duch příšerný? Trochu by, já to chápu, no. Tak když jsi dostala nakládáčku, tak to naprosto chápu. Nedá se vyděsit, no. A můžeš jít zaběhat. Snad nám neumrzneš tam venku. Jeď sem na kole, šup. Přemýšlím, co by tak jako mohla dělat, než přijde její čas. Já budu vylepšovat prostě všechny schopnosti, všechny možné schopnosti. Ani do té práce nechodí, protože prostě má volno. Ale teďko je další den a už máme skoro za sebou tu strašnou zimu. Já vím, napjatá, nemáš práci. A můžeš jít jako do práce mimo pracovní dobu, že jo? Oni jsou Vánoce a ona má práci. To je ideální čas na kradení, bráško. Ideální čas na zločineckou kariéru. Ne, dáme pryč Vánoce. Pryč, běžte. Já vím, že má svátek. A my tam půjdeme anyway. Běž do práce. A tvrdě pracuj. A ty, dědečku, můžeš pryč? Bojovat s vánočním dědečkem o dárky? Bude tady až do rána, dědeček? Nebo zmizí o půlnoci? Protože klidně bych s ním bojovala o dárky. Ty potřebuješ společnost. A nechceš někoho pozvat k sobě domů, i když se nemáte moc rádi? Dnes na návštěvě nemá náladu. Já to chápu. Já to naprosto chápu. A mohla by přijít tato ta baba. S tou vypadáme, že jsme nějak kompatibilní. To bychom se mohli to? Nějak seznámit. A mít nějakou kamarádku, která je jako v pohodě s náma. Ale musíš dělat zlý interakce. Tak na tebe budeme zlí, no. Co už? S těžkým srdcem na tebe budeme zlí. Pojď na ní, nebuď na tebe, buď na ní zlá. Potřebujeme být trošku zlí. To mě mrzí, já jsem samozřejmě nechtěla. Ale bohužel, tvoje máma je lama. Takže to musíme udělat. No nic, ale ty jsi teenager, takže bychom ani nemohli to být. Tak běž pryč, být kámošky. Tady prý nějak vyvolat nějaká Kostislava. Takže pojď mi vyvolat. Oh. Ahoj Kostislavo. Tebou budeme kámošky, pojď. Romantické, no jo. Pojď s ní to. Nějaký zbalit. Ježiši, ona nám tady ta typka ničí věci. S ní musí být kámoška. Půjde to? S Kostislavou. Ne. Jsem tam omylem dala něco zlýho, to není. Mluvit o umění, tak lichotit. Seznamte se. Poutavá historka. Zeptat se na termín, ne. Mluvit o náladě na rybu. Já nevím, co to tam bylo. Ona nám tady uklidí. Kostislavo. Romantické balící hláška. Pojď zbalit. Kam nám odchází Kostislavo, pojď sem. Vůbec, neodcházej, já jsem chtěla být kámoška s tebou. Takže Kostislava utekla. Upřímný kompliment, mluvit o vaření, tak, ona je i flirtovní. Balící hláška. To je mohlo být dobrý. Zeptat se na choulostivou otázku. Zbal ji. Ty přece nemáš žádný romantický preference, ne? Siminka Black ví, že Siminka Kostislava se o ní romanticky nezajímá. Ale no tak, Kostislavo. Nic, aspoň prodáme tady nějaký kitky. Můžeme tam přidat Simíkovskou preferenci. Jsem doufala, že pomocí cheatu bych to mohla změnit. No tak. Pomocí cheatu. Cheaty informace o Simíkovi. Přidat Simíkovskou preferenci. Uplatit kvůli přátelství? Ne. No tak Kostí. Pokojská? Asi nebude naše nejlepší kámoška. Nebo kámoška asi bude, ale asi to tam zůstane jenom u toho kamarádství. Pořádně tvrdě makej. Kostislava, ty už můžeš doprčit. A už odešla, dobrý. Zaútočit ze zálohy, nepozorovaně se proplížit. A už nám končí zima za chvilku. Bude Silvestr. A ty půjdeš do práce, holka. Dostali jsme něco zajímavého. Cíli zlata. A už je léto. Nebo aspoň jaro. No tak, den 7 ze 7. Můžeme jim poslat jakoby zlou SMS-ku. Protože to by bylo super, protože ona potřebuje zlý interakce. Už nějak dochází hodní kamarádi. Aspoň, že máme ještě tuhle kamarádku, na kterou můžeme být zlí. Vyhrožovat, tak přesně tak. Já jsem jí poslala k sobě domů, abych jí mohla vyhrožovat. Zastrašit, přesně tak. Posmívat se. Tak. Vychrsnout pití. Bojí s ní. Ještě něco, prosím. Ještě ji vyhrožuj. Tak, a už můžeš pryč. Ne, ještě bych chtěla, aby si byl můj veřejný nepřítel. Už máme fakt dost nepřátel. Poslat domů,
tak. A my půjdeme do práce v 10, tak to se ještě můžeme prohlídnout své kytičky, všechny prodat, ano, a je zalít. Ha. Pořádně. Ty jeden kápo. Už to začne trošku už je jaro. Takový aprílový počasí bych řekla, že je venku, kdy přestane být ten blbej sníh jako, když je jaro. Dobrý den, romantické představení, dobrý den. Vyměnit si čísla, sladké řeči, hele, s váma bychom ale mohli být hodný. Dobrý den, další. A s váma už budeme zlí, to se omlouvám teda. Proč tady máme jenom tolik návštěv? Tak, vyhrožovat, přesně tak. Zlé, zlomyslné, zastrašit, posmívat se, opovrhovat dobrotou, no jasně, šířit promluvy. Naznačit, že matka je lama, je vždycky ta nejlepší varianta. Počkej, vybrat kapsy, pojď ještě okrást. Hele, už to jaro může ustoupit, ale. On má práce až zítra, ok. Ale ten duch mě tady vždycky tak strašně obtěžuje, takže já si možná trošku dám do inventáře. Ať mě přestane obtěžovat tady, protože ona tady vždycky chodí a jenom. What do you want, bitch? I don't want you here. I need to skip time. Tady už jaro je. Yes. Tak pojď na ryby. Jdeme. Už ale. No tak. Prozkoumáme tu vodu. Prověřila voda, našla v ní, nebyla v ní ale nové druhy ryb. Jo, ok, to nepotřebujeme, takže potřebujeme tady. Prozkoumat vodu. Protože tady sněží, nesněž. Je jaro. A něco tam modrého plave, takže by tam mohla být. Ta naše skalárka, nebo jak se jmenuje. Jít na ryby, rychle, než tam tady nasněží zas. Chceš mi říct, že ani tady není žádná nová ryba, jo? Takže ještě tady. O, tady by byly nějaký ryby, co? Sandát, zlatá rybka, to všechno nepotřebujeme. Nějaká součástka. Když budeme rybařit s návnadou? Další něco nepotřebujeme tohle. Zase tohle nepotřebujeme. Taky nepotřebujeme tetru. Hračku. Taky nepotřebujeme. A můžeme ji prodat. No tak už ale, losos, hrouda hlíny, to je věc, co jsme potřebovali celou dobu. A koukám, že tam ještě jsou nějaký. No tak, máme už 7. úroveň dovednosti rybaření a pořád jsme nenašli to, co potřebujeme. Já ti věřím. Ametyst chytě, ale já nechci ametyst. Ani tohle. Sakra, ono je špinavá. Super, další. Krásný, duhovku. Skvělý. Ale já nechci duhovku. My nachytáme se všechny možné druhy, co máme už. Ale ne to, co my potřebujeme. Nějaká další hračka. Už na tom špatně. Jsou tam ještě nějaký nový druhy? Tam by to mělo být, ale. Ji tam vidím. Ona je taková modrá. Dáme ji dohromady. Je to s ní těžký. Not gonna lie. A ona má prostě tolik ryb už. Jsem jí vzala i kolo, aby tam byla rychleji. Že nechávu prožila, nechávu před barákem. Jed sem na kole. Tady je to schovaný, tady by to mohlo být. Tak šup, máme střevly, ale skaláru nemáme. A hlavně, že jsme tady kostnatku, kapitán rybokost jsme tady chytili. No tak, mapu k pokladu, tu jsme nepotřebovali. A můžeme si potom prohlídnout, tak vypadá mapa k pokladu. Jestli ta typka chytí dřív tuhle tu věc než my, tak ty vado. A ještě Black bude mít narozeniny. To s ní hraje už tak dlouho, že dokonce bude mít narozeniny. Celý život tady věnuje rybaření. A říkej mi, jestli nerybařím blbě. A ona má jít ještě do práce. A dneska bys mohla být povýšená. Já jsem ještě googlila, ale jakoby je tam spousty míst, kde by právě měla být, ale já fakt jako jsme povýšený a tady mezi tím googlím, kde najdu tu anglefish. Ona je sice unavená, ale prý to má být jako za knihovnou. Já jsem celou dobu rybařila špatně. Tak, tady je knihovna, library a tady jsou další fishing spot, takže se tady prozkoumáme. Žádné nové druhy, živorodka, ok, tady ještě zkusíme. Tak prý tady by měla být ta skala a já ji nemusím mít chycenou, ale asi jsem pochopila, že bude tady. Tak skalárka. Evidentně jsme mohli jenom prozkoumávat. Ale máme tady nějakou odměnu, super. Netopíří rybu. Tu jsme měli předtím, tu už jsme chytli předtím. Ale tak je pojď aspoň chytit, aspoň když už jsme se tady takhle mordovali s tím. Jsem tady mohla prozkoumat celou dobu, ježmarja. Mohla jsem to chytit takhle rychle. No tak aspoň vy víte, co můžete a nemůžete dělat, protože jakoby, když budete prozkoumávat a půjdete tu sem, takhle, tady je ta knihovna, tadyhle, jo, tak tady to je, jo? Kdybyste věděli. No nic, ale my se uvidíme u další výzvy. Čeká nás ještě 3 výzvy. Jsme v půlce, jsem zvědavá, co nás ještě takhle jako bude čekat. Tady koukám, že bude nějaký další oblečení, co je hrozný oblečení. Kérka, potom ji můžeme celou vlastně oblíknout do těch hadrů. Bočička, na ty se moc těším. Co si budeme? Ty by mohly být fakt super. Hrobku, tu my v tenhle moment asi jako nepotřebujeme, ale budíš. A tadyhle nějaký koníčky a dovednosti. Bobulka, kraví rostliny, to taky nepotřebujeme, protože to taky můžeme mít jednoduše, evidentně. Květina smrti taky nepotřebujeme. Hele, uvidíme. No nic. Papa.